nejsilnější disciplíně budeme rádi, když tím přivítáte poslední choreografii, které dnes máme připraveny, pak už budeme jen rozdávat výsledky a rozdávat medaile, ceny a dát radost a samozřejmě i prozradními kusinami. Bohužel pokračovat nebude. Desátovej choreografie, která má název nejen slovy. Tohle jsou Cobra Company Dancing. This business of burning human beings with napalm, filling our nation's homes with offerings and wills, of injecting poisonous drugs of hate into the veins of people's gnawing pain, sending them away from dark and burning down the field of civilian rejecting psychological domain.